měl hodně přitý hlas. A tento obr byl sám. Nebyl sám, ale jako obr, ale měl i obriny. A ne jednu, protože si to mohl dovolit, tak měl hodně žen. Ale vyčítáme. A on chudák nevěděl, co dělat. Zkoušel různé způsoby. Meditoval, pilinné čaje, chodil k lékařům věhlasný. Prostě dělal všechno možné proto, aby mohl mít děti. Jednoho krásného dne se rozhodl. Šel domů, papal křen a děti pořád žádné. Po určité době se znovu vypravil za křídkem. Šel domů, papal křen, mrtvíčkou a děti opět pořád nepřicházely. Ale tak to je čas, máte dva stroma. Ale to musíte! Abyste to nemusíte! To platíte! Odšel domů, papal křen, mrtvičkou, nastrouhanou a děti pořád žádné. No ale to je zajímavé, panouce. Vypadáte se, napáte se křečku, máte to rovně na strouhání. Jo. Jediná možnost, kterou ještě takto vidím, sice je to větší a asi vytečná, ale dostanu se. Ohře, papátu si řečkou. Ale to nedělám!
Odešel domů, papal se s mrtvičkou, strouhanou a dokonce i s vidličkou. A děti pořád žádné. Obešel domů, papal se s mrkvičkou, strouhanou, s bydličkou a smířil se s tím, že už nebude mít děti, protože je příliš starý. Záhada byla vyřešena. Konec příběhu.